A je to tady, přátelé, po roce fotbalová střelnice na Spartě. A je na nás stanovit limit pro vás, pro fanoušky. A dobře, tak na vás. Jdeme na to! Tak pánové, jdeme na to. Pojď. 3, 2, 1, start! Klid. Michale! Dobře, nevadí. Tyjo, to bylo těsně. Dobře. Taky. Pojď, Sarko. Výborný zákrok golmana. Snad nebude jedinej dneska. Dali! Zatím žiju. Zatím žiju, pořád žiju. Pojď spíš po zemi. Dobře, nechci chytat. Tam od golpůrku máme nějaký zvěšený. To mám, hele. Malý! Páže mířej. Pojď půl minuty, v klidu. Mám pokolíka. Co to je tohle? Dobře, nevadí. Pojď. Chlapi, to není kulečník, jo? Škoda, pojď. Dobrá. Domů, mám i domů. Nazvar! Hele, ale chytám teď. O, moje ruka. Musím říct, Honzo, že jsi se za ten rok hodně zlepšil. Tome, děkuju, od takovýho borce si toho vážím. Přátelé, viděli jste to, padlo 6 gólů, to znamená, přijďte na zápas včas a překonejte to. Těšíme se na vás, ahoj!